Radano, proč máš ráda silné auta? No, protože jedou. Není v tom jako něco hlubšího? Já to mám ráda. Já mám ráda, že když se prostě šlapne na pedál, tak to ať auto to jede prostě jede. No, a my máme chalupu v jižních Čechách. Takovou boční lesní cestičkou se vlastně z té naší výsky do Tábora dá běžně ujet, nevím, třeba za čtvrt hodiny, možná za 20 minut, a já to dala za 9 minut. Já vím, že bych to neměla říkat, prostě jo, ale mě to baví. A když vím, že jsem v tom autě sama, a nikoho neohrozím, tak já si to tam točím prostě v tom... No. Nás hodně sledují policajti třeba. Pozdravíme je. Takže když tě zastaví, tak... Ježíš, tak nemohl to říct u toho blikání. Já fakt blikám.